Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera ve FIFA a vítám vás kousíček od finiše sezóny. Čeká nás teďka naprosto stěžejní moment. Budeme nastupovat proti Barceloně v semifinále Ligy mistrů. Čeká nás nejprve utkání venku, tuším. Takže legendární Camp Nou, No Camp, chcete-li, i když ve hře tady nemá EA licenci na něj, tak přesto to bude, doufám a věřím, parádní zážitek a doufejme se šťastným koncem pro náš tým. Finišujeme pomaličku i v lize, kde to je také velice těsné mezi námi a Bayernem především, takže uvidíme, jak se nám to tam vybrví. Všechny vás tady vítám, zdravím, díky předem za pozornost a užijte si dnešní video, díky každému, kdo by mu dal palec nahoru, koment, tip na hráče pod video, díky vám všem a jdeme na to. Tady nejprve ještě to semifinále zmíněné, naše dvojička pochopitelně jasná a druhá dvojička je Real Madrid Manchester City. Takže uvidíme, jestli dokážeme po několika leté práci s tím klubem ho zařadit mezi ty velikány evropského fotbalu, aby se Leverkusen uchytil a udržel a zazářil, tak uvidíme. A co se Bundesligy týče, tak tam vidíte 31 zápasů odehraných, obod za námi Bayern, Lipsko se trošičku odtrhlo, ztrácí 5 respektive 6 bodů na nás, no a potom je tam s velkou ztrátou čtvrtý Wolfsburg, který už nemá šanci se na nás nějak do konce sezóny dotáhnout. Borussia asi nebude úplně spokojená s touhle sezónou, 5. místo 52 bodů, a tady vidíte zbytek boje ještě o záchranu, Hamburg, Mouch, Bielefeld, Schalke na poslední příčce a právě Mouch na 16. místě bude náš další ligový soupeř. Máme tady také nějaké divácké typy, první z nich je turecký střední záložník Orkun Kökçü, 84 overall, 54 milionů hodnota, velice dobré přihrávky, mršnost, vytrvalost, také předvídání napadání, solidní a 23 let. Dále potom mladý americký talent Giovanni Reyna Leon, střední ofenzivní záložník, 81 overall, 39 milionů, velice mršný, slušná rychlost, lehce nadprůměrná a perfektní dribling, kontrola míče i přihrávky, dobrá střelba také a stále dost mladý. No a ve středu zůstáváme, tentokrát střední záložník Eduardo Camavinga, Francouz, Borussia Dortmund, 83 overall, taktéž 21 let, výstupka 141 milionů a tady vidíte jeho přednosti, vytrvalost, reakce, vyrovnanost, ale zároveň skvělá kontrola míče s driblingem, dobrý co se obranných zákroků týče také, 86 a přihrávky se střelbou. Další střední záložník, tentokrát už mnohem zkušenější, Marcos Llorente, Atletico Madrid, Španěl, 29 let, 85 overall, 52 milionů hodnota a slušný sprint, velice vytrvalý, dobré předvídání, napadání, práce s míčem, přihrávky, velice všestranný záložník, solidní, solidní. No a na závěr tady ještě Akram Afif, 27 let, levé křídlo, 78 overall, což je tuším katarský borec, působící tedy v Aston Villa, jeden z mála Katařanů, kteří se zdá se dokázal prosadit a dostat se tady v téhle naší kariéře do top klubů a zrychlení, mršnost, rychlost sprintu také dobré a kontrola míče, dribling na slušné úrovni. Tady se můžete podívat, jak to vypadá mezi střelci v lize mistrů. Vinicius Junior, který stále ještě pokračuje, je na čele s 8 brankami, Moreno se 7 a Ljubičić se 7 už nemůžou žádný další gól na své konto přidat. Griezmann, Son potom 6 bodíku a tady se můžeme podívat detailněji i na zbytek. Barca tam má zástupce nejvyššího. Na 7. pozici Rafinha, 6 gólů také. To je ještě pro něj dosažitelné, protože je stále ještě ve hře. No a Sparta, Kuchta, 5 gólů, 16. místo a my tady bod nikoho nemáme, anebo jsem slepý. Co se asistencí týče, tam už jsme na tom lépe, protože tam jsme na děleném prvním místě. Madueke, 5 asistencí, společně s nimi tam Neymar a Son a také Hložek, 7, 4 asistence, takže tam máme větší šanci nějakou tu mini trofej pro jednoho z našich hráčů získat. Hradecký, 10. místo, 2 čistá konta, to je pořád ještě otevřené, tam je to těsné.
Fanoušci obou klubů si myslí, že mají velkou šanci na postup. Oba celky jsou vyrovnané, co se kvality týče. Může tenhle zápas dopadnout jakkoliv? Ano. To každý zápas může dopadnout jakkoliv. Máme za sebou ale kvalitní přípravu. A to takovou, že máme několik hráčů unavených, ale minimálně Šik i s drobnou únavou musí naskočit do zápasu v základu. Jak se vaši hráči cítí s ohledem na předchozí utkání? Nějak nás předchozí utkání neovlivní jakékoliv. Si ani nepamatuju už zápas Hoffenheim. Vykazujete skvělou formu. Můžeme hrát ještě lépe. Vždycky se dá něco zlepšit, ne? Si myslím. Takže uvidíme. No a tady už soupisky obou mužstev. Šik, jak jsem zmiňoval, drobná únava, ale nastoupí. Diaby s Porencem budou dát společnost na křídlech, pod ním Hložek, Andriš Tunely, Ram Kosonu, Hansko Frimpong a Hradecký v bráně. No a leva na hrotu Barcelony, Torres, Rafinha, De Jong, Pedri, Kessi, Hernandez, Christensen, Tomori, Koundé a Ter Stegen. V bráně rozhodčí Gvidon Pietrzykowski. Paráda, tak vůbec asi nebude Polák nadržovat Barceloně, kde je Lewandowski na hrotu. To je skvělý výběr rozhodčího. Jdeme na to. Tak, poslední postřik trávníku. Poslední drobné úpravy, vše musí být tip-top. Jak jste viděli, Camp Nou, No Camp, chcete-li, to opravdu není. Ten bohužel ve hře není. Což je škoda, hned by ten pocit z toho zápasu a ta atmosféra byla na úplně jiné úrovni. Ale řekněme, že třeba No Camp nějak rekonstruují a proto tady hrají na tomto vedlejším stadionu z důvodu nutnosti. Můžeme si to alespoň takto a příběhově vysvětlit. No a důležité utkání, nechci vidět žádnou nervozitu u našich hráčů, nechci vidět žádnou nervozitu u sebe. A no, prckové vypadají úplně v pohodě, žádná nervozita, od nich se musí naši hráči poučit. No a vletíme na to. Dámy a pánové, držte palce, držte pěsti, držte si klobouky. Jdeme do boje. U míče jako první, tedy domácí, semifinále Ligy mistrů bylo právě zahájeno. A Barca jde kupředu. Lewandowski přenáší na křídlo, kde se Rafinha střetl s naším hráčem. A Kosonu natěsno už v 16. zbavil Rafinhu míče. Tady Podenc se vypořádal s hráčem soupeře a jsme my u balónu, můžeme postupovat kupředu. Frimpong zkusí přenést na druhou stranu, ale šlo to příliš do středu. Hložek našel Rauma. A tady Andriš, obrán o balón. Ještě pozor, De Jong. Lewandowski ale otevírá se prostor pro Rafinhu. Lewandowski se dobře zapojuje do té kombinace, Tunely se tam stáhne dozadu. A pokus o překvapení Hradeckého, razantní střela z dálky. A okamžitě se jde na krátký rohový kop. Teo Hernandez, a tohle musí být práce Golmana, kterou mu tam výrazně snížil Kosonu, tuším. Naskočil tam na našeho Golmana na záda. To nebylo úplně nejlépe vyřešeno. Dobrý pressing Barcelony a teď se trošičku stáhli. Máme trochu dýchatelného prostoru a můžeme vyrazit vpřed. Tonali, nebylo to nejprudší. Prošlo to tam nakonec. Teď se tam ukazuje několik našich hráčů, do šance se dostává Hložek. A je to gol, je to vedoucí branka. Tak poprvé jsme se v podstatě dostali za čtvrt hodinku hry do akce a končí to gólem, který se postral Adam Hložek. Měl jsem chvíli strach, protože nevím proč. Až úplně pozdě jsem si všiml, že tam je ještě taky Diaby,
který by mohl v podstatě to plácnout do prázdne. Ale Holožek to z úhlu zvládl. Tady to uvidíme ještě jednou. Ter Stegenova neúplně ideální práce s rukama. A dobrý útok, dobrý průnik, dobrý náběh. Čtvrtý gol v 9 zápasech pro Adama v Lize mistrů. No, myslím, že Vinicius má 8, tak to má Hložek co dělat. Ale hlavní je gol, tady teďka neřešíme individuality, ale tým. Diaby to prosunul, protáhnul na Frimponga. Tohle bylo naivní. Pedri. Lewandowski. Ten hodně cestuje po hřišti Lewandowski. Se pomáhat s tou rozehrávkou Pedri. Torres. Ještě tam má křídlo, pokryli jsme obě varianty, dobrá obrana. A musí to vydržet. Diaby tady také dobře, Frimpong se pokouší o parádičku v semifinále Ligy mistrů. Dovolil si moc možná, ale povedlo se mu to tady Patrik. Už to nebylo na nějaké zakončení, ale možná přece jen zkusí překvapit Ter Stegena, ale... Gol z toho nebude, pouze rohový kop a tam to obránce trošku sebral s rukou golmanovi. Podence, ještě Frimpong, ale obrán o balón, Kessie může vyrazit do protiútoku, je to 3-3. Už se jim to zabrzdilo trošku, máme celou defenzivu zpátky v pohodě. A chtěl jsem říct, ještě Diaby tady vybojuje, ale bude to nakonec Kosonu, míče, dobrý oblouček. A postup kupředu. Uvidíme, jestli to Barca otevře, nebo ještě nebudou nějak plašit. Mačkal jsem přihrávku, už tam zabíhal zase Hložek, tuším. Kessieho pěkný balon. Tam bude Ferran Torres. A... chtěl jsem říct, nemá tam nikoho, ale dostal se tam De Jong. Ještě Lewandowski a Hradeckého. Klíčový zákrok. Tak po této akci mohla Barca srovnat. Hradecký chvíli to vypadalo, že neví, co má dělat s rukama taky a nakonec je tam strčil do dráhy letu a povedlo se vytěsnit. Tady Tonali v pohodě čistí, ještě Hložek tam zabojuje o balón a přepadl tam přes Pedriho, ale tam bylo takové obou straně kostrbaté. Pozor, ještě Rafinha, tlak se stupňuje, nedokážeme ten míč vyčistit a Hradecký musí zasahovat. Klídek, klídek, uklidníme to. Vidíme to. Pošleme to na křídlo. Tam to nestihne Diaby zpracovat. Byl atakován a podle rozhodčího nedovoleně. 10 minut do konce poločasu. A jsme u míče. Tonali vysílá Diabyho. Nevyšlo to. Mělo to jít víc po lajně. A znovu leva. Ten je nejčastěji snad u míče. Kunde nemá úplně kam, ale teď se mu tam otevřelo několik možností. Pozor na to, tam bude rám, výborně a pryč. Neplácejme se s tím, nedělejme nějaké rys. Ty vole, Torres neskutečně se vrátil zepředu a vletěl tam do našeho hráče. Ještě Lewandowski znovu, ustát to bez nějakých faulů. No, tak jako... Barca tlačí, my to bráníme, ale... bráníme zatím úspěšně. Dobrá práce na křídle, tam Diaby může vyrazit vpřed. Ty vole, to mělo být... takový oblouk obrovský, to mělo být takové lehké líznutí vzduchem. Takhle to trvalo strašně dlouho. Minuta se bude nastavovat, to už rozhodčí asi ani nenechá dokončit tu akci, když teď možná ano. Pozor. Lewandowski nemají teď úplně kam. Torres prochází. No. Tak moc nechybělo. To by byl gol do sprch. No, do sprch ještě ne, do šatny. Adam Hložek, jediný střelec. Prozatím. A tak by to klidně mohlo zůstat. 1-0. Druhý poločas začneme my. Začneme ho beze změn.
A myslím, že Barca asi také žádné změny. Frimpong tady opět se pokouší o parádičky a vysloužil si potlesk hostujících fanoušků. Raum proniká, Schick zkusí najít Daniho, ale ten se trošku nechal unést těma klíčkama. Tady pozor na Kessieho, který není z nejrychlejších, ale přesto ho nemůžeme zastavit. Ještě se tam Raum vrací a vrátil se skvělým skluzem v pravý čas. A tady je první změna, velice brzká. Tak, to je překvapení, protože Lewandowski byl nebezpečný, hodně pomáhal s rozehrávkou i týmu. A končí už 50. minutě, nahradil Memphis Depay. Tak nechci říkat, že jsem si oddechl, protože Depay je také samozřejmě nebezpečný útočník, ale... O, pozor. Co je, pískal to nebo to nepískal? Co to teď bylo? Já jsem si byl jistý, že rozhodčí pískal faul. A jak to tam potom propasíroval ten borec? Tyhle to šlo kolem našeho hráče úplně na milimetry. A ještě si to rez aspoň nabil držku potom od našeho golmana. A myslím, že ho to netrápí, když srovnává na 1-1. Fuch. To je pořád pohra, to je pořád dobrý. Žádné nervy, žádný stres, patý gol Torrese. V klidu si podržme míč teďka. Ať nestratíme nějak nervózně. Máme volné křídlo. Diaby to stihne. Ale utíká mu to a teď pozor. Barca bude tím trošku vzkřísená. Dobře, Hansko. No už jsem se lekl. A je tam další střídání. Dani Olmo naskočí za Rafinho. Tomori. Tak teďka buďme rádi, ještě tam byla nějaká výhoda pro nás, tak kdo ví, čemu došlo, jestli to tam zasáhl rukou. A tohle nebylo dobré, ale Hložek se tam procpal, ale tady už přece jenom to bude nad jeho síly, ještě pojďme zapresovat. Teo Hernandez, nezastaven. Memphis, pohyblivější trošku než levá. Volná ulička, ale Hložek si naběhl do hráče, že jsme to udrželi. Bude tady Frimpong. Slušná kombinace, teďka to chce v pravý čas se vydat dopředu. Frimpong zkusí center, tam byla podle mě... Pozor. Pojď. Yes! Podence to zkusil a Podence to zvládl. 1-2. Měl už jsem na mysli střídání a myslel jsem, že Podence by mohl dolů. Naštěstí jsem tak neučinil a tady touto střelou tyči levačkou nás opět posílá do vedení. Koli venku nehrají roli tak jako dříve tomu bývávalo. Přesto ale vedení je důležité, zvlášť po té, co Barca srovnala. A pozor tady teď. Raum výtečný v tomhle zápase, zabránil už celé řadě šancí. Tady tohle bylo ale zbrklé. Ale dobrý, Podence ještě tam zaskočila. Podívejte se, dobrý pressing zase Podence. Parádičky tady. Tohle si pohlídá Kosonu a tam se něco... Dobrý, Hansko znovu dobře ve stoje ustal tu situaci. Diaby zkusí proniknout středem, tam byl De Jong, ještě Andriš na Hložka a Diaby má rychlost. Christensen si to ale pohlídal dobře pozičně. Andriš tady zabojoval. Oh, De Jong tady. Hodně zajímavým způsobem držel míč pro svůj tým. My už teďka musíme se vyloženě soustředit na defenzívu. Torres proniká, ještě Raum musí vyčistit.
Jsme pod tlakem takřka celý zápas. Znovu dobře Andriš blokuje. Už bychom potřebovali teď střídat, dostat tam někoho čerstvého. Další útok Barcelony. Mají to roztahané po křídlech a tohle je offside, pojďme střídat. Je tady to avizované střídání. Končí Schick a Podence. Do hry naskočí Marin a Kaiser. Jsme u balónu. 10 minut do konce. Dobrá hlavička, jsem chtěl říct, to vypadalo, že to letí na hložka. Pedri, teď je tam hodně hráčů v modrém, tohle je offside. Offside. Ne. Zapomeňte na to. Barca sice srovnává a za toho Depaye, ale gól platit nebude. Tady vidíme zdvihnutý praporek. To bylo těsnější, než jsem si myslel. Tak, teď jsme měli štěstí. Ale offside to byl, ty vole. Nevšiml jsem si tam porce a zachrání to. Oh, pozor, výhoda. Pozor. Dobrý, čisté. Pryč. To nejde prostě poslat někam mimo. Dobře, naše obrana. Ještě tady celá řada hlavičkových soubojů a nakonec míč pro nás. Poslední minuty utkání. Máme to rozehráno skvěle, tady Diaby, body čekován. Teďka Barca rozjíždí rychlé přihrávky, tohle Depay nemůže stihnout před Raumem. Už to málem bylo v rohu. Ještě Diaby, podívejte se na ten jejich pressing, tyvo, tady se nedá vůbec pohnout. Hernandez. Ještě odražený balón, 3 minuty se budou nastavovat. A dobře, míč pro nás. Fanoušci Barci očekávají ještě závěrečný tlak, který se možná... Tonari, výborně, skvělá defenziva. Bráníme jak můžem. Nebyli jsme úplně lepším týmem v tomhle zápase, ale mohli bychom to dotáhnout do vítězného konce. Co se děje? Aha, druhý míč je na trávníku. Jo, nevadí. Máme čas, v klidu. Ty vole! Proč se... No. Ty vole, ty prase! Taková žabácká střela a Hradecký málem pustil. Minuta a půl už se přetahuje. Ale ještě poslední šance pro Barcelonu. De Jong za mohutného pozbuzování. Domácích fanoušků si staví míč na rohový kobě tam v bráně, také Ter Stegen na blížší tyči, míč směřuje právě do toho Chumlu. A Hradecký nás zachránil, to byla gólová hlavička, která směřovala do brány, ale Hradecký vytěsnil, další roh už nedostanou. A je tu konec. Tak jsme skvěle stoupili do toho semifinále těstou výhrou. Moc jsme toho nepředvedli, ale když to bylo potřeba, tak jsme udrželi chladnou hlavu. Poden se nám trošku sekl, asi ho to trošku už dodatečně dohnalo, ty emoce. Snad to s ním nesekne. Hložek Podence 1-2 před odvetou. Dokázali jste vyhrát první zápas, jste teď favority. V odvetě musíme hrát totálně naplno. Věřím, že na to máme. Vlamili jste tenhle vyrovnaný zápas ve druhém poločase, co podle vás dnes rozhodlo. No, nebyli jsme lepší. Pojďme se soustředit na další utkání, nebudeme se v tom příliš vrtat. Musíme ten výkon zlepšit do odvety. Torres byl jeden z nejlepších hráčů, jo, celkem jo. Nebylo to lehké. No a bude nám pršet. Před dalším bundesligovým zápasem, tentokrát v Meva aréně, kde Mohuč bojuje o udržení se v Bundeslize a my bojujeme o mistrovský titul. Takže o motivaci je postaráno pro oba celky. Další venkovní utkání. Dámy a pánové, jde se na to. V té bílé sadě dresu opět. A máme tady první akci našeho týmu v 9. minutě. Stáváme se do útoku.
Tady má prostor Vega po křídle, ukazuje se mu tam Kaiser, ale nedostane se přes Erika. No a o 10 minut později tady máme rohový kop. Andriš si postavil balón a foukne to do 16. Nechá Nazra pokračovat, měla by. Za 16. připravený. Ještě stále to nemá soupeř pod kontrolou, takže... Ale co to byla za žabička od Hinkapího? Další rohový kop o pár minut později. Pojďme zkusit trošku blíže to tam fouknout. Ani tentokrát nedošlo k ohrožení brány, obdobná situace. Hložek to ještě udrží. Kaiser už se nám do toho zamotá asi a bude po akci, no. Tak tenhle rohový kop jsme nezvládli. Na druhé straně ale tady únik. To bude mít těžké. Náš bránící hráč Araujo to ale asi nestihne do nějakého zakončení stihl. Ale byl otravován tuším Andrišem. A ta střela byla bídná. Pár minut před koncem poločasu ale Mohuč útočí znovu. A to vypadalo nadějněji. Prudká bomba. Gólem to ale neskončilo. 54. minuta stále 0-0. Tu míče Hložek. Andriš, vyměnili si balón. A to bylo prasácké. Blížíme se pomaličku do finiše, zatím stále nerozhodný stav 0-0. Tady Andriš to bude mít těžké na zpracování. Král Madueke. Ještě Kaiser, tam je úplně volný Marin, ale ten míč byl špatný. Hrajeme mizerně, ale mizerně. Šance na protiútok, všichni tam jsou ve vápně, asi po rohovém kopu. Král to tam trefil na Kaisera a Marin si ukazuje. A znovu to bude špatný míč. Hrozitánsky si přihráváme, nejsme schopni si přihrát ani jednou přesně. Tohle bude pravděpodobně poslední akce zápasu. Kaiser tam bojuje, dostane se tam, ale nemá tam úplně komu. Marin to zkusí, ale tam se nepropasíruje a tohle by mohl být konec našich nadějí na mistrovský titul. Ztráta bodu, důležitá ztráta bodu proti Mohuči. A přihráli jsme na titul Bayernu, tak uvidíme, co oni. No a Bayern to posral ještě více s prominutím. Ti dokonce prohráli, takže tahle remíza nás posunula naopak ještě o bodíku předu. Tak teď můžeme být rádi, ani jsem nestihl zpozorovat, s kým to vlastně bylo. A tady ještě vidíme, že City s Realem remizovali 2-2 v tom prvním utkání. Pojďme se ale podívat na Bundesligu. To Augsburg, ty vole, než to proskroluju až dolů úplně. Hledejme Bayern, který nikde nevidím, je to Augsburg. Augsburg je dokázal porazit, tak kde je Augsburg? Na 13. příčce a stále tam ještě jsou v ohrožení. Takže utekli se stupovým příčkám trošičku, no. A zadělali na problémy Bayernu. Yes, tak teď jsme měli štěstí. Máme tady také ještě jeden z vašich dalších typů, je to Krištof Daněk, 21 let, střední ofenzivní záložník. Dneska samý střední ofenzivní záložníci, nebo střední záložníci. 73 overall, 49 milionů. A tady jeho vlastnosti, přednosti. Solid. A jdeme na to. Jdeme na to, dámy a pánové, máme to ve svých rukou. 2-1 po prvním zápase. Domácí odvěta v Bayaréně. Podenši, kdy aby Hložek Andriš to nalit Raum Tach, Hansko Frimpong, Hradecký. A vidíme tam nějaké změny u soupeře. Fatih, myslím, nehrál v minulém zápase. Jinak asi bez změny si vidím dobře, takže drobné změny u soupeře. Jdeme na to. Zápasu jako trenér týmu Leverkusen. Stý jubilejní zápas Kloppíka v Leverkusenu. Tak to by bylo fajn, aby mu hráči jako dárek k tomuto mini jubileu nadělili postup do finále Ligy mistrů. Jsme jenom krůček, ale ten pomyslný krůček někdy může být zatraceně těžký. Takže uvidíme, s čím na nás vletí teďka v té
odvetě. Tentokrát červená seda dresu. Fanoušci nažavení, připravení. Sebevědomí nám nesmí chybět a tady drobný úsměv Patrika. Nevím, co vtipného tam viděl. Dámy a pánové, jde se na to. Jde se na to. A utkání zahájeno. Měli bychom hrát s klidem. Nesmíme hlavně nějak brzo inkasovat. Tady Frimpong se vyhl ostrému skluzu Diaby. Předává dopředu Hloškovi. Ten zkusí poslat míč na podence Kunde. Tam nůžkami čistí. Přesto ale Daník bude u míče nenadlouho. Padá k zemi. De Jong. Tady bude Frimpong. Raději překazit jejich akci. Vrátit se do obrany, než míč ztratit. Takže i takto se to někdy řeší. Hernandez, Lewandowski. Ansu Fati, pěkný zpětný míč na levu. Pozor na něj, ale máme tam hromadu hráčů v červeném. Přesto Lewandowski pokračuje, ale přes Hanska se neprodral, ale... Ještě není všemu konec. Proč to nechal být? Ještě, že to Ram stihl před čarou. Nevím, proč to Radecký nevzal. Šance na protiútok. Dobře tam po křídle. Připravený Diaby, ještě se to stopne. A míč na podence neprojde. Nahoře jsme opět viděli to připomenutí, že to je jubilejnictý zápas Kloppa v rámci této kariéry za Leverkusen. To je fajn, že přidali do hry takové drobnůstky. Potěší to samozřejmě. Pozor teď ale na De Jonga, který tam má ještě spoluhráče, bude zakončovat sám. Naštěstí ano, a Hradeckého nepřekonal. Tak tady to byla obrovská příležitost pro Barcu. A znovu De Jong. A znovu Barca nakrátko rozehrává. Ne, tak to byl pouze falešný signál. Raum to raději vykopne. Připomínám, že pokud by Barca dala gol a zápas skončil třeba 0-1, půjde se do prodloužení. Za minulých pravidel bychom postoupili my, pokud by Barca vyhrála 0-1. To už nyní neplatí. Frimpo. Dozadu na Hanska, ten tady má v klidu Diabyho. A ten, doufejme, prudce dostatečně kopne, aby přenesl hru na podence. Teď tam měl už dříve si Raum ale vybíhat. Musel jsem na ní trošku čekat a pak už jsem to nestihl. 20 minut za námi. Podenc. Šik. Tak tam to zavánělo faulem. Přetáhlo tam po nohách. A Frimpong až na golmana dozadu. Hradecký nemusí spěchat. Dobrý přechod. Spousta prostoru pro Podence. Do zdráčů 16, ale bohužel obsazený Borec a ještě se tam málem dostal. Šik, tuším, zakončení a může znovu. Dobrý blok Christensena. Lewandowski v souboji s Frimpongem. Šik. To! No! Teď obrovský závar. Nepodařilo se tam propasírovat ten balon. Tady skvěle Sandro Tonali. Škoda té ztráty. Kessi, půl hodina za námi. Tohle nám vyhovuje, tohle nám vyhovuje. To nebylo čisté. Ansu Fati tady prochází. Čisté. To byl risk od Hanska. Ale udělal to výtečně. Čistě v 16 se obral skluzem Fatiho o balon. Podenc tam dostane dlouhý míč, ale bude tam rychleji. Podenc se tam k tomu nějak dostal, ale samozřejmě jsem nemačkal střelu, ale vybojování. Netušil jsem, že se tam Podenc dostane. Tím nám to jde podle našich představ a tady proč se to nespracovalo rovně do běhu, ale stálo se to jakoby ze šikma. Jsem špatně držel analog.
Pár minut do konce poločasu, zatím stále 0-0. Kessi, Koundé a Rafinha na pravé straně, moc se do hry nedostává v tomhle utkání. Hrál pěkně tak asi nečistě. Mně se zdálo, že jsem viděl balón a tady nevíme, jestli Rafinha přihrává situaci, anebo jestli je zraněn. Cože? Kde to vzal, že to je na červenou? To je jasný faul na žlutou kartu. Na červenou tohleto, ani náhodou. Tak to budeme muset promyslet, co s tím teď udělat. To bude chtít nějakou změnu. Ale jak to vyřešit? Bude muset stáhnout asi defenzivního záložníka a... Někdo se tam bude muset postavit na tu levou stranu. No. Coufal asi. Protože pak tu máme jenom v ofenzivní hráče, můžeme tam fouknout Andriše, ale nevím. Coufal sice je jakoby pravý obránce, počkat, nemůže Frimpong jít nalevo? Ne. Hansko může nalevo. A Král v podstatě by mohl na stopera, nebo Tonali, počkat, nemá Tonali stopera? No možná bude lepší, když tam bude Tonali, ten by měl být navíc i vyšší než Král, mám pocit, ale nejsem si jistý, teď nám to hra neukáže a nepamatuju si z hlavy ty jejich atributy, každopádně dáme tam Tonaliho a Král, počkat, takhle, blbost. Hra on bude tady, v místě, kde jakoby budeme mít prostě toho, no, chápete, jak to myslím. A Král půjde místo Hložka, takže nebudeme mít jednoho ofenzivního záložníka, ale budeme mít pokrytou obranu nějakým způsobem, no, wow, tak to trošku... mění situaci a ještě je dost času do konce utkání. Tak teď to musíme nějak ubetonovat. Hlavně teď nedostat okamžitý gól ještě se standardky. Pozor, zabíjá se tam ten hráč a snaží se ho soupeř najít, ale dobře. Jsme se toho zbavili a mohli bychom také do protiútoku, tady zrovna Andriš, ale to asi neklapne. Tak a teď všichni zpátky. Pozor! Fatiho, míč těsně. Kolem tyče prosvištěl. Po zemi. Dobrý, teď už si budeme přihrávat vzadu až do poločasového výzdu, ty vole. Dobře, Frimpong. Diaby musí hnedka z první. Faulovan, tahán a... Nevím, proč nešel k tomu míči rychleji. Jedna minutka se nastavuje, to už rozhodčí musí pustit. Ne, pustí jim akci. Hernández pod sebe. Offside. Ty vole. To jsou nervy. Na koho se bučí Hapiska? No doufám, že teda ne na naše hráče, protože to si nezaslouží. Ale kdo ví? 0-0. A za tohoto stavu jsme postupujícím týmem. No, samozřejmě, statistická převaha Barcelony, jak se dalo očekávat do té odvety. I v prvním zápase měli více střel a větší držení míče, ale teď to bude ještě v druhém poločase horší, protože máme o hráče méně. Tam to bude na ten pressing problém. Vzadu až jako tolik ne. Dobře, teďka Hansko. No my už teďka musíme vyloženě bránit. Rafinha prochází, Kessi na křídle a neprojde to. Dobrý míč na Diabyho. Oni by to tam mohli postupně otvírat. A já jsem myslel, že Diaby tam běžel hned a... Dobře, Králík. Výborně. Andriš ale v Pedrim.
Tonali, výborná práce. Celý tým sa teďka musí obetovať, vydať ze sebe maximum Diaby. Tak, kolik chybělo? To byla fantastická vola, já ani nevím, kdo to byl. Nevšiml jsem si v té rychlosti. Ale krásná střela a krásný zákrok. A rohový kop. 54. minutě. Rozehraný na krátko. Andriš. Útah. Hlavičková, ale špatným směrem. Směrem k naší brance. Christensen. Král. Taktický faul. Pohoda. I když tady byl možná trošku zbytečný. Ale pokud z toho nebude žlutá karta, tak dobrý. Rozhodčí nám trošku možná ukřivdil tou přísnou červenou. Tak teďka nedal žlutou. Zpátky musí Frimpong. Ansu Fati tady několikrát si vyměnil míč s Fernandezem. Tah blokuje. Oni tam budou mít čím dál větší džoury, my budeme moci vyrážet do protiútoku. Chybička. Škoda, trošku prudší, kdyby to bylo. Zpátky, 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 zpátky. Offside! Offside, offside, určitě. Zdírají. Ferran Torres. Překvapivé. Torres byl jeden z těch lepších hráčů v tom prvním utkání. Teď se dostane znovu do akce jako žolík ze střídačky. Pojď, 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 pojď. Beton? Běž tam, proč na to tak čumí? Zbytečný gol. Nechápu, co to teď Frimpong dělal. Prostě i když jsem ho tlačil co nejvíc tím směrem, tak on prostě nechtěl běžet. Úplně pomalu se tam dral k tomu míči. Kdyby běžel normálním způsobem, tak tam bude rychleji a stáhne to. No a tady De Jong, prudká bomba. Nechytatelná rána, Hradecký pokořen a to je špatné, protože sice ještě jsme ve hře, ale není to jako vyřazení, je to 2-2 v součtu, ale máme prostě o hráče méně, nevzdávejme to. Dobře, ale na středu tam chybí hráči, no, Hansku v centru. Obrana si to pohlídala. Pojďme, pojďme, pojďme. Pojďme, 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 ty vole. Výborně, Tonali nás teď zachránil ještě, ale pozor. To vypadalo, že Hradecký jde na opačnou stranu. To tam nějak pustí. Diaby s Frimpongem. Tyhle, co dělal Tečík? To malém uteklo. Král tam vyráží do ofenzívy. Ale to byla bídačina. Zase tam Frimpong pozdě přistupuje, i když jsem držel analog, aby tam běžel, tak prostě se úplně bál dopředu. A byl tam pak pozdě. Shit. Skvělý tah. Jsme u všeho pozdě, proč se nemůžu přepnout na krále, který tam byl blíž tomu míči a jenom stojí a čumí. Andriš to stihl ještě. Podenc, výborně. Šik to měl na levačku a bohužel tam to bylo potřeba stáhnout na pravou nohu, levou by to nemělo šanci projít.
to tady nemůžu zastavit. Výborně. Ty vole, špatně. Je to otevřené. Ale tam ne, proč to šlo tam? Tak to Barca přece jenom nakonec dává. Tam jsme zaváhali. Byli jsme tam prostě pozdě. Hradecký mu zmenšil střelecký úhel, ale bylo to prdplatné. Ferran Torres, který se dostal na trávník, z největší pravděpodobností rozhoduje o osudu semifinále. My pojďme dát všechno do útoku, pojďme střídat a tam čerstvé hráče. Tak dámy a pánové, pouze jeden jediný hráč zůstane vzadu, i když to asi není třeba, jinak všechno vrhneme do útoku. Máme tam čerstvé hráče, máme tam hráče posunuté dopředu, maximální ofenzíva. Bude to dostatečné, máme ještě pár minut a potřebujeme střelit branku, abychom srovnali na 3-3. Tady ještě to střídání, rychle, všichni na trávník, nemáme čas. A dopředu, nechci vidět, že budou všichni ty vole zatažení. Marin, dopředu, proč všichni stojí, kam jdou? 2 minuty se nastavují. Nakajima. On to pískne. Tak bohužel naše pout Ligou mistrů končí. Jsme vyřazeni Barcelonou v semifinále. Kontroverzním způsobem, protože ať si říká, kdo chce, co chce. Já si prostě stojím za tím, že to byl zákrok na žlutou kartu, ne na červenou kartu. Takových zákroků je v každém zápase XY ve hře i v realitě. A za tohle prostě rozhodčí tahy žluté karty tady prostě. A ještě k tomu byl míč pod zemí. A to není ta gólová akce De Jonga. No bohužel. No a do finále se s Barcelonou prokousal také Manchester City. Čili Barca, Manchester, Španělsko versus Anglie ve finále Ligy mistrů. Tak dámy a pánové, pro dnešní díl to bude vše. Trošku smutná tečka. Barcelona, ale Barcelona, myslím, že jsme hráli statečně a nebýt červené karty. Kdo ví, jak by to dopadlo? To už se bohužel nedozvíme. Vypadá to, že Ajax a AC Milan možná budou stát proti sobě ve finále Evropské ligy a finále konferenční ligy. AZ Alkmaar a skotský tým Hearts. Tak to je trošku překvapivé, ale gratulace tedy všem finalistům. No a nám zbývají poslední zápasy. Zvítězit v Bundeslize by bylo krásné. Máme tam také ještě finále německého poháru, nepletuli se, takže pořád je o co bojovat a dáme do toho všechno. Já vám děkuji za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Pište do komentů, co říkáte na tu červenou kartu. No a já se s vámi loučím, mějte se krásně a příště zase na viděnou. Naslyšenou.